Ticho! Pamatuj si, že mě nemáš otravovat každý den ráno. To je poslední varování. Ještě jednou a půjdeš na pekač. To je zima. Sakra, to už je dávno jaro. Pane Bože. Ano, maminko. Snídaně je na stole. Už jdu, jen se oblíknu a jdu. Čau, tučňáku. Budeš se muset přestěhovat jinam. Rozhodl jsem se, že si sem dám kamínka, nejsem lední medvěd, rozumíš? Mami. Ano, synáčku? Mámo, proč je v tomhle zatraceném baráku taková psí zima? Ale protože je velký, synáčku, a dá moc práce ho vytopit. Tak proč se nepřestěhujeme do něčeho menšího a moderního? A co potom, až se oženíš? Pořídíš si rodinu, 5-6 dětí a uvidíš, jak se ti bude hodit. Prosím tě, koho bych si měl vzít? Ve vsi jsou samý starý báby a nejmladší ženská seš ty. A co Maria Rosa, dcera vinaře? Na tu si zapomněl? Maria Rosa není můj typ, je vošklivá, má uhry. Nevybírej, abys nepřebral, synáčku. Chceš mi namluvit, že je to krasavice, jo? Maria Rosa je moc hezká. To je možný, ale pro mě je hezký, to, co se mi líbí. Ano, ale mně se líbí právě Maria Rosa. Tak dobře, tak se s ní ožeň ty. Pane Bože, ty už jíš? Jo. Zapomněl ses pomodlit, synáčku. Otče náš, jsi na nebesích, doufám, že se ti vede dobře. Za to já tady prožívám peklo. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a pokud možno čerstvej. Oznamuji ti, že nemám žádný viny a viníky a tady, kde žiju, není žádný pokušení. Amen. A teď papej. Na puta, na. Artemio, měj se moc hezky. Ať se ti všechno daří. Děkuju, moc krát, jsi moc hodná. A nemrač se na svět. Máme krásný den jako ze zlata. A já v tom krásném dni musím kydat hnůj. Pak ten hnůj odvezu, pak ho zas rozházím. Celý den neuvidím nic než hovna. Čau. A kdyby mě tu někdo hledal, tak tu pro nikoho nejsem. Pomáhaj pámbu, Artemio! Tobě taky, Elpidio! Fuj, to je mlha. No ne, já se z toho zblázním každý ráno to samý. Potřebovali bychom širší silnici. Zatracená práce, všecko je suchý jako trout. Už 2 měsíce ani nesprchlo, je to úplná Sahara. Čím to asi je, že v tomhle zatraceném kraji nespadne ani kapka? Hej, vy tam nahoře, udělejte s tím něco. Sešlete mi pár velbloudů nebo trochu vody, ano? Děkuju. To je báječný. Děkuju, to je ono. To už stačí. Uberte, už je to dobrý.
Mě to stačí. Dost, dost. Povídám, už dost. To stačí, to stačí. Co to znamená? Nechte toho vy, havrani nenažraný. Přestaňte, povídám. No myslím vážně. A nedělejte si ze mě srandu. A dobře, pochopil jsem, sežerte si to všecko. Poledne. No a dneska jsem udělal pěkný kus práce. Ještě 2krát kopnu a půjdu se najíst. Víno. Moje víno. Zatracená práce. Co se dá dělat? Tak se holt nenapiju. Fuj, tajbl. Jíst se taky nebude. Aspoň si dám 20. Ticho. Artemio, tobě to tak sluší. Takový krásný kluk jako mladý voslík. Pokaždý se do tebe znova zamiluju. Ne, nechte toho. Nejsem krásná, ale jsem bohatá. Jenže já jsem slabý na žaludek. Dobrý večer, Artemio. Jak se máš, Artemio? Čau. Co dělá máma? Půjdeš taky? Čau, čau. Dneska je pátek, nepůjdeš s náma na představení? Ne, já jdu domů, jsem unavený. No, tak pojď nám, no. Já už jsem to viděl. To nevadí. Žádný řeči, jde se. No tak Za mnou. dobře, jdeme. Minule jsem přišel pozdě, viděl jsem jenom půlku. Nesmíme líst moc dopředu, viděli bychom blbě. No jo, začátky představení se musí dodržovat. A už je tady. Už jede, koukej. To je nádhera! Dobře. Minule bylo o 2 vagóny míň, za to dneska vypadá výborně. Já bych řekl, že jich minule bylo o 1 víc. No, podle mýho vlak zůstává vždycky vlakem. Řekl bych, že by tudy měli projíždět častějc. Kde pak, zvykli bychom si na to a už by nás to tolik nebavilo. Stejně jsou vlaky krásný, No jo, že jsou krásný. Dneska je 15. tak ti zase ostříhám nechty. Jak to, když jsi mi je stříhala minulý měsíc? Ale jenom na levý noze. Na té pravý jsem ti je nestříhala už 2 měsíce. Proč pak si kupuješ takový veliký boty? Protože malý mě tlačej. Velký boty totiž působějí příznivě na velký mozek. Tak to budeš brzy úplnej genius. Opatrně, mami. Ne, maminko, necháme toho. Je to nebezpečná práce. Nechám si to radši udělat v dílně. Bude to jistější. Buď tak hodná a zapni mi televizi. Chci se podívat na zprávy.
Indočíně se zřítilo jedno jumbo. Kde to je ta Indočína? To je... No, směrem na Lugano a pak se jede pořád rovně. Člověk se pořád učí. 274 obětí. I černá skřínka je to mrtvá. Když mluvíme o těch katastrofách, víš, co se dneska stalo? Ne. Ten hafan pana Giuseppa se utrhl a přiběh až k nám na dvůr. No a? No, načapal tam naši kočku, dohonil jí, skočil po ní a zakousnul jí. A co pak to máme dneska k večeři? Králíka. Vždycky, když někomu zakousne pes kočku, tak my máme králíka. Usmaž mi radši 2 vajíčka. Kdo to sem leze? Nech se překvapit. Tak dělej, běž otevřít dveře. Koho to sem čerti nesou na noc? No, podívej se. Maria Rosa. Tohle jsem ti upekla vlastníma rukama. Hodně štěstí. A prožít, není nový rok? Ale dneska máš narozeniny. Zatracená práce, úplně jsem na to zapomněl. Seš bejk, protože ses narodil 22. dubna a ona je pana. Jak taky jinak. To věřím. Je docela možný, že tě jednou prohlásejí za svatou. Takovým jako ty se každý hřích vyhne. Maria Rozo, co kdybys u nás zůstala na večeři? Ale maminko, Maria Rosa toho musí ještě moc stihnout. Má doma spoustu práce, viď? Ne. No, slyšela jsi to. Musí domů dát si na obličej Klerasil. Ten dělá zázraky z akné. Tady u nás tomu říkáme uhry. A dej si toho hodně a taky trochu vitriolu. Ahoj a měj se hezky, čau. Hej, počkej ještě. Vypadá moc pěkně. No, ty seš ale pěknej hulvát, Artemio. Kolik mi dneska je? 36, 37, ztratil jsem přehled. 40. Mami, děláš si legraci? Vím to docela přesně. Narodil ses v tom roce, jak tvůj neboštík tatínek zasadil vzadu na zahradě kaštan. Seš stejně starý jako ten kaštan, přesně 40 let, rozumíš? 40 let? Tak to jsem skoro dědek. Nesahej mi na ten dort. Starej, že tě huba nebolí. Seš pořád jako kluk. 40 let. A zrovna jako ten kaštan jsem zůstal tam, kde jste mě tenkrát zasadili. A oni to chtějí slavit, upečou si dort, aby oslavili, že tady 40 let žiju mezi těma zulukaframa, který skonzumovali moje mládí. Jděte mi s tím do prdele. Takhle nesmíš mluvit, synáčku. Vždyť se chováš jako pomatenej. Však to taky je k zbláznění. Musím okamžitě něco udělat, nebo dopadnu jako ten kaštan. 40 let, to je pro chlapa poslední zvonění. Pane bože, můj syn se snad zbláznil. Pojď si sníst toho králíka. Dítě moje, proč mě chceš opustit? Město je plný nástrah, samá faleš, ukrutná bestie. Jaká pak bestie? Město je svět a život. Lidi si vydělají, bavějí se. Zatracený život. Za 40 let jsem z tohohle hnízda nevytáhl paty. Je to možný? Ani na vojně jsem nebyl. Jsem vdova, ty seš jediná moje opora. To je všechno sice moc hezký. Ale ve městě tam je život. Barevný světla, mrakodrapy, hraje tam hudba, lidi se potkávají. Public relation. Najdu si zajímavou práci. Vydělám spoustu peněz a ještě se lecos naučím. Budu self-made man. A co to znamená? No, že se udělám sám. Tak to ne, sám si to dělat nebudeš. Ty to nemáš zapotřebí. Koukej se hezky oženit. Ale to ne, chci se vypracovat, to znamená zrealizovat se, dosáhnout určitých cílů. Můžu se stát i významným člověkem, co pak by se ti nelíbilo mít syna prezidentem republiky? Mně se líbíš takovej, jaký seš. Jako sedlák chceš říct, ale já nechci být do smrti sedlák. Co je tohle? Tvoje úspory za 20 let práce. 2 344 000 lir. Dobře si je schovej a zbytečně neutrácej. Cože ty to nechceš? Ale jo, ve městě se přece nedá žít jen z toho jejich smogu. Artemio? Ano, Zapomněl jsi tady budíček. děkuju, sněz ho na moje zdraví. Tak ahoj. To mě tu necháš jen tak? Dej mi aspoň adresu, kdybych ti chtěla napsat. Ty přece neumíš psát. Já vím. Co když ti budu chtít telefonovat? Neboj se, až si najdu nějaký hotel nebo penzion, tak ti hned dám vědět. Tak No čau. dobře, ale kdybys něco potřeboval, obrať se na svýho bratrance. Víš toho, co se před lety odstěhoval do Milána. Vede se mu dobře a rád ti pomůže. A který bratranec? Severino Čičerkia. Jo, ten, co tak prděl. Ano, to je on. No, doufám, že tam nebudu žádnou pomoc potřebovat. S Bohem. Čau. Čau. Synáčku. Se podnout, burané! Jeďte do muzea! Já vím!
Já vím, tak se nezblázněte. Počkejte a hlavně klid. Nic to nejede. Hej, stát! Zastavte, okamžitě zastavte, slyšíte? Zastavte! Zajeďte k chodníku a zastavte. Vystupte si. Teď už jdu. Dobrý den. Kam jedete s touhle příšerou? No sem, a proč, co má být? Kde máte tohle světlo? Proč? A tohle taky nemáte. No nemám. A pneumatiky vojetý. To vím taky. Kde máte směrovky a trojuhelník? Ale já nemám vůbec nic. Tak vy nemáte vůbec nic. Ne, nic. Co rezervní pneumatika? Ne, nic, nemám vůbec nic. A co takhle pojska? Nemám. Řidičský průkaz? Ne, nedali mi ho. A vůbec nikdy jste ho neměl? Neměl jsem to potěšení. To vozidlo nesmí na silnici. Zabavuje se. A jak mám pokračovat? Pěšky. Můžu si vzít aspoň kufr? Ten si klidně vemte. Ta pistole je nabitá. Koukejte zmizet! Jinak začnu vážně střílet. Takovej buran, ten mi tu scházel. Pomoc! Nezavírejte! Pomoc! Zastavte! Puste mě ven! Poslyš, nemůžu se dostat na druhou stranu ulice. Byl bys tak laskav a dovez mě tamhle na ten roh?
to dělá? 10 000. 10 000 za takový malej kousek? No, zavolal jste mě, za to je příplatek, integrovaný tarif a ještě k tomu přeprava tady toho vašeho zavazadla. No jo, dobře, rozumím. Moc rád bych se podíval na katedrálu, jak pak se tam dostanu. No, napřed musíte přejít zpátky Ne, tuhle tak to ulici děkuju. Halo? Prosím vás, je tam Severino Čičerky, řečenej prďoch. Právě posloucháte telefonický sekretariát pana Severina Čičerkia. Haló? Jsem momentálně mimo vězení. Začněte mluvit ihned po zvukovém signálu. Prosím. Severino, to jsem já, už jsem konečně tady. Že máš radost? Mám, ale kdo volá? Přece bratranec Artemio, syn tety Giovanni, co bydlí v Borgo Trecase. Už si vzpomínám. Ty seš ten hubenej blonďák. Ale já nejsem blonďák. Pamatuju si úplně přesně, jak vypadáš. Nevadilo by ti, kdybych u tebe jednu noc přespal? Samozřejmě, že ne. Tak ti děkuju. Jsem teď na náměstí svatého Austorgia. Znám. Je to daleko? Ale kde pak? No víš, bude lepší, když mě vyzvedneš. Nevyznám se ve městě. Jo, děkuju. Jseš hodnej. Jo. Počkám na tebe proti kostelu. Je tu taková malá zahrádka. Ale já tě nepoznám. Já tebe taky ne. Byl jsem malej kluk, když si odjížděl, ale to nevadí, nemůžeš se zmejlit. Hele, bude tu chlap s kufrem a to jsem já. Jasně, člověk. S kufrem seš ty. Jo, čau, Severino. Čau, blonďák. Krucinál, někdo mi ten kufr ukrad. Čau. Čau. Čekáš tu na mě? Jo. Vypadáš úplně jinak. To víš, ty ses taky trošičku změnil. Co naděláš? Čas utíká, no. Pojedeme ke mně. Proto na tebe čekám. A to mi ani nedáš pusinku. Ale jo. No ne, Severino. Prosím tě, jak je pak Severino? Já přece nejsem žádnej Severino. A jak se teda jmenuješ? Margarita. No ale to je omyl. Možná jsem omyl, ale to se dá napravit. No, promiňte, já tady čekám na Severino. Tak ale nevíš, o co přicházíš. Ta je protivná. Jdi do háje. Severino. Artemio. Čau, Severino. Jak to, že jsi mě tak rychle poznal? Podle hlasu. Můžu ti něco říct? Může. Vypadáš stejně jako před 30 lety. Až na to, že nejsem blond. Tak si naschodí. Kdyby na tebe moc stálo, tak si vytáhni okýnko. Nedělej si starosti. To je dobrý, nechám ho stažený, aby vyšel ven vzduch, co vzniká uvnitř. To je vzduch naší rodné výsky. Tak tady jsem doma. Pojď dál. Líbí se ti tu? To je věcí nádhera. Vypadá to tu jako na jarmarku. Uchytil ses asi opravdu dobře. To víš? Máš tady fantastický zařízení, moderní, všechna čest. To víš, mám výhodný zaměstnání. Odebírám zboží a zákazník platí, rozumíš? Děláš do obchodu. Jenomže to chce mít nějaký kapitál.
Kapitál není nutný, protože moje firma pracuje jednoduše. Převzetí zboží a odprodej. Aha. A víš, kde mám svůj kapitál? No schválně, zkus hádat. Můj kapitál je tady. Tadyhle v té bedně jako v trezoru. Tak schválně, kolik chceš utratit? No, řekni nějakou sumu. Podívej se tamhle, no jenom se podívej. Mám tady všecko, kompletní vejbavu. Pudry, kalhoty, magnetofony, televizory černobílý i barevný. 12 palců nebo 15 palců, telefony pro každýho. Hele, máš autorádio? Ne, já nemám ani auto. Na auto máš vždycky dost času, na přeci pořiď autorádio. A počkej, mám tady pro tebe mimořádnou nabídku. Autorádio Korea. Kazety, stereo, nejmodernější automatika. Stačí, když zmáčkneš tohle a nemusíš se o nic starat. Elektronika zařídí všechno. Má to spoustu vlnových rozsahů. FV, MV, FB, BB, 5 integrovaných těhle. Stereo treble. Vypneš, zapneš, zapneš a všechno dohromady můžeš mít za 100 000 lir. A jedem, takže tohle ti můžu dát za 100 000. 100 000 poprvé, 100 000 po druhý, 100 000 po třetí, tak a je to tvoje. No, když mi nechceš dát 100 000, tak mi dej 10 000 a je to 10 000 lir. 10 000 poprvé, 10 000 po druhé, přidám ti k tomu navíc tyhle ty manšestráky, 10 000 po třetí a už to máme. Dáš mi 10 000 a hotovo, 10 000, prosím, ty mi nedáš 10 000, tak dobře, dám ti to gratis, dám ti to poprvé, dám ti to po druhé a už ti nedám nic, už ti nakašlu, nech to ležet. Aspoň se naučíš kšeftovat. Dám ti to gratis, až já budu chtít. Poslouchej, nemáš hlad, nechtěl bys něco zakousnout? No, jet jsem naposled dneska ráno. Škoda, že to nic nemám, ale nedal bys si třeba sklenku mlíka? Moc rád, sklenku mlíka nikdy neodmítnu. Ne, bohužel dneska nemám ani mlíko. Snad si za mnou nepřišel proto, aby se spal a chlastal. Co vlastně chceš? Přijel jsem si sem najít nějakou práci. Ha, najít práci. A nechtěl bys pracovat se mnou? To je moc lákavá nabídka. Prďochu, máš dobrý srdce. Pojedeme v tom 50-50. Jednou já, jednou ty. Rozumíš? 50-50, jo? Ha? Líbilo by se ti to 50-50? A o co by šlo? No, 50% bude pro mě a 50% pro tebe. Ale nemyslíš, že je to lehká práce. Musíš jít pořád dopředu svou cestou a nesmíš sebou lížet. Je to moc náročná práce. Jo, a jsi bezúhonej. Jo, bezúhonej a bez závazku. Tak, dobře. A umíš jezdit s vespou? Samozřejmě. Tak dobře, OK, jsi přijat. A kdy začneme? No, když začneme... Víš co, můžeme třeba hned? Jedem, začínáme. Je to daleko? To není tvoje starost. Ty jsi starý, abys jel pořád hezky podle chodníku. Rozumíš, chlapečku? Jede se ti dobře? Jo. Poslyš, jak pak se ti líbí velkoměsto? No, to víš. Hodně? Jo. Ve městě je jiný život. To jo. A teďka záhni doprava. Jo, pomalu, opatrně záhni doprava, výborně, tak. A pomalu. Pomalu. Mám zastavit? Ne, přibližuj se k chodníku, pěkně pomalu, ještě blíž k chodníku, tak. Takhle? No, blíž, ještě blíž, pomalu, tak. A přidej. Jedď, rychle, výborně, teď rychle. A teď záhni doprava, rychle, dělej, rychle. Taška, zloději! Co pořád buzeruješ? Jeď tudy, jeď tam tudy, teď vpravo, teď vlevo, teď rychle, teď pomalu. Já přece vím, co mám dělat, ne? Ty budeš dělat, co ti řeknu já. Tady nejsme na vsi, tohle je velkoměsto, víš? Pomalu, víc doprava. Mám zastavit? Ne, zpomal a nejblíž chodníku. Tak a přidej. Tomu rozumím, ty jsi šáhnul na zadek, viď? Dělej, šlápni na to a jeď rychle, co to dá. Že jsi šáhl na prdel. Dělej, rychle pryč. Hajzlové mizerný, zlodějský. Výborně, jezdíš dobře, teď můžeš pomalit. A teď zas rychle. Ne, pomalu tady zastáv. No tak zastáv. Už to chápu. Budeme dělat na stavbě? Pak, naše práce už skončila, padla. Tu máš, tahle ta je tvoje, koukej. A tahle ta je moje. Už tomu rozumím. Chyťte ho! Tycho, neblbni, seberou nás! Seberou jenom tebe a dobře udělají. Ale tebe taky, jezdili jsme přece spolu. Že se nestydíš jezdit po ulicích a okrádat tu bohý lidi. Co je ti do toho? Co na mě řveš, jako bych byl nějaký zločinec, ty nádivo? Snažil jsem se najít poctivou práci, ale žádná není, jenom to zkus to. Okrádám lidi, ano, ale koho? Jenom toho, kdo něco má, tomu, kdo nic nemá, tomu neukradnu vůbec nic, rozumíš? Je to hanba naší doby. Zatracený život.
Ukradl jsem jim ty kabelky, protože měli kabelky. Kdyby je neměli, tak jsem jim nemohl nic ukrást. Ruku bych jim nikdy neusek. Ještě ti něco řeknu, dej se odbarvit na blond, ty bílá vráno. Ty bys věděl, jak trpím, když mi nadávají. Pryč od něj. Angela Korziová, Via del Statuto 19. Dobrý den. Dobrý den, nešlapte mi tady, máte zasviněný boty. Promiňte mi, bydlí tady slečna Angela Korziová? Jo, o co jde? Nedělejte mi to, bolejí mě nohy, nedávno mi stříhali nechty. Tak co chcete? Prosím vás, kdy chodí slečna domů? Jo, to se nikdy neví, celý den je v kanceláři. Může se vrátit během půl hodiny, ale může to být taky za 3 hodiny, to je různý. To nevadí, prosím vás, mohla byste jí laskavě odevzdat tohleto? Řekněte, že to tu nechal jeden... Kdo? Jeden přítel. No, tak dobře, ale teď koukejte vypadnou. Ano, děkuju. No, všechno mi tu zahantal těma škrpálama. O peníze mi tak ani nejde, měla jsem tam asi jen tak 100 000 lir. Ale budu mít nepříjemnosti kvůli svým dokladům a klíčům. Co myslíte, povede se vám otevřít mi byt a nerozbít dveře? Pokusím se o to, slečno. A pro všechny případy vyměníme zámek. Pamatuji si dobře toho, co řídil tu vespu. Viděla jsem jeho obličej zblízka. Kriminálník na první pohled. Když přivřu oči, pořád ho vidím před sebou. Kdybych ho někde potkala, poznala bych ho okamžitě. Proboha, to je on, to je on! Tak zastavte a nechte to na mě. Co se děje, co jsem udělal, co to děláte? Ty víš moc dobře, co jsi udělal. Prosím vás, to je určitě nedorozumění. Je to on? Jo, jsem si tím jistá. To je ta slečna s tou světlou kabelkou. Tak vidíte, dokonce si mě i pamatujete. No, tak půjdeme. A kam půjdem? Na policii. Ne, na policii ne. Tu kabelku jsem vrátil, dal jsem jí domovnici, přísahám a ničeho jsem se nedotkl. To ti mám zbaštit, jo? Ne, počkejte, co když ten chudák mluví pravdu? Tenhle, teď se podívejte na tu zlodějskou tlamu. No, můžem si to ověřit, to nás přece vůbec nic nestojí. Ano, to teda můžem. Ale běda ti, jestli si nám vykládal nějaký báchorky. Na kopu ti prdel, rozumíš? Ano, prosím, nekopat. Mazej. Nastupuj, dělej. Jo. Ne, pomoc, utrhneš mi ucho. Nechte toho. Dobrou chuť. Děkuju, ty nebudeš večeřet? Ne, večer nikdy nejím, víš? Racionální výživa. Na nejvýš 2 suchary. Špagety jsou mor na linii, stloustla bych, mají moc kalorií. Pro sebe je nikdy nevařím. Chutná ti to? Je to vynikající. Takže ty si právě dorazil do Milána. Máš pravdu, není snadné najít slušný byt. A lacinej. Něco mě napadlo. Nastěhuj se do rezidence. Jenže já nevím, co to je. Takový malý bytečky, kde máš všechno, jako by to byl tvůj dům. Já ve svém domě nemám skoro nic. Znám se s ředitelem, naše firma jim někdy posílá klienty. Aha. Ovšem je to trochu drahé, 50 000 lir. Měsíčně? Ne, denně. Co pro boha? Je v tom samozřejmě započítán i úklid. A nábytek, nádobí, televizor a vyperou ti tam i prádlo. Tak dobře, budu tam bydlet. Ale teď už je pozdě. Ředitel tam bude až zítra ráno. S tím si nelámi hlavu. Na dnešní noci nějaký to ubytování určitě seženu. Ale jdi. Dneska se můžeš vyspat tady. Tady? To je báječný. My sedláci se kolikrát vyspíme i na zemi. Fajn. Ale ne tady, tamhle na gauči. Klidně to dojez, já zatím všechno přichystám. Tak, už máš ustláno. Výborně. Co jsi s tou oblíkla za šaty? To nejsou šaty, to je pyžamo. Ohromně ti sluší. Děkuju. Ona ta bílá dává vyniknout všemu. Čemu všemu? No prostě, no celému tam tady. Kdo je ten chlápek, tvůj snoubenec? Kde pak snoubenec? To je Platýny.
Líbí se ti? Celkem mu jde, oblíká se jako sportovec. No, odesláno máš, tak dobrou noc, Artemio. Angelo, co když tě zkompromituju? Jak to myslíš? Strávím noc ve tvém bytě a domovnice nás včera viděla spolu a tak... Ty jsi vážně z venkova. Teď přece neděláme vůbec nic špatného. Bohužel. Artemio, co tu vyvádíš? Začal jsem se svlíkat. Souvám si boty. Chtěla jsem ti říct, že ráno v 8 hodin tě doprovodím do rezidence. Souhlasíš? Jo, děkuju. Tady máš pyžamo, chytej. Právě jsem se chtěl učesat, promiň. Co to děláš? Zavřel jsem se zvenku. A proč? Protože jsem vevnitř. Artemio? Ano, jsem tady v koupelně. Pospěš si, za 15 minut vyrážíme. Já vím, ale potřeboval bych se oholit. Nemáš náhodou břitvu? V pravém šuplíku mám holicí strojek. Při použití holicího strojku držte nohy co nejdále od sebe. Už 5. rok pracuji u jedné moc solidní firmy. Mám dobrý plat. Každý 2 roky postoupím vejš. O 1 patro? Už jsem si spočítala, že v 50 můžu jít do penze s maximální hranicí. Fakticky si nemůžu stěžovat. Prosím tě, posloucháš mě vůbec? Mám spoustu práce s bržděním. A tak mi ubíhá čas celkem rychle. Pomalu, pomalu. Jenom v neděli se cítím mimo. Nedokážu totiž nic nedělat. Musím být pořád v pohybu, něco dělat, hnát se dopředu. Ježíši, brzdí. Pozor zleva. Pozor zprava. Nezdá se, že to s tou rychlostí trochu přeháníš. Tajemství úspěchu je v tom, že se nesmíš nikdy zastavit. Jakmile se člověk zastaví, začne meditovat, ohlíží se dozadu a ptá se sám sebe, co jsem vlastně ve svém životě udělal. Pozor, pozor, pozor! Proč se stavějí podchody? Idioté! Nic na tom není. Pozor, opatrně, opatrně. Pozor, stojí nám v cestě velký barák. Prosím tě, nemohla by si trochu pomalejc? Proč? Vždyť už dávno stojíme. Tak běž, ředitel už na tebe čeká. Stojíme. Čau. Angelo, kdy se uvidíme? Bohužel, malé byty jsou úplně rozebrány, ale pojďte. Máte skutečně štěstí. Zbyla tu 1 dvojka, světlá, komfortní a velmi prostorná. Prosím. Spokojen, Pěkný, předsíně pěkná. Předsíň, salon, jídelna, lůžko, kuchyňka, WC, to všechno dohromady. Výsledek vědeckého vývoje, vše, co potřebuje moderní člověk. Prosím, kuchyňský koutek, intimní koutek, sprchový kout spojený s oblékárnou, obývací koutek, televizní kout, telefonní koutek s vystavěnou pohodlnou sedačkou a taky jídelní kout se sklopnými židličkami. A co spací kout? Do postele se chodí až po večeři, ne?
Podívejte se. Tady je postýlka. Co tomu říkáte? Je krásná, čistě funkční a lhoučka jako pěrko. Na. Tak a je to. A kde je nějaký okno? Překonaná záležitost. Pojďte, pojďte. Podívejte se tady. Tohle je teplý vzduch, tohle studený vzduch a tohle je zvlhčovač. Čemu byste potřeboval okno? No tak dobře. Jste spokojen? Jo, ano. Prosím. Děkuju. A ještě upozornění, jelikož sousedé nesnášejí hluk, prosím vás, abyste tu nepořádal žádné recepce a taneční zábavy. Ne, to ne. Je zvykem zaplatit nájemné na měsíc předem 50 000 denně, to je 2,5 milionu. No nazdar. Prosím. Tady máte 1 milion. Ale řekl jsem 1,5 milionu. Tady máte 500 000. Ano, a ještě 200 000 za vodu, elektřinu a telefon. Tadyhle mám 300 000 Navíc lir. 79 000 jako poplatek za televizi. No dobře, ale stejně mi a ještě máte... 150 000 za eventuální transport. Jaký transport? Vaší mrtvoli nevíte dne ani hodiny, podívejte se. Co když se dostaví infarkt nebo mrtvice, kdo vás potom převeze? Tam máte taky peníze? Ne, bolí mě slepý střevo. Dobrý den. Honem, paní Giovano, máte na drátě Artemia. Ano, už běžím. Halo? Artemio, to jsi ty? Maminko, už jsem se tady uchytil. Bydlím v jednom moc hezkým supermoderním bytě, je to tu samej koutek. A měla by si vidět, jak jsem elegantní. Mám překrásný oblek, šedivý jako naše kočka ta mourovatá. Nedovedeš si představit, jak jsem elegantní. Vážně. A kolik pak si za to utratil, synáčku? Všecko, ale zítra si jdu hledat práci. Mám nadějný perspektivy do budoucna. A mám pro tebe senzační zprávu. Zamiloval jsem se. A odloučení mi udělalo moc dobře. Konečně se do tebe zamiloval. Taky tě miluju. Koho tam máš? To je Maria Rosa. Je šťastná, že ji konečně miluješ. Maminko, co pak to nechápeš? Zamiloval jsem se do jedné holky tady ve městě. Ona o tom ještě neví, ale hned jak ji uvidím, tak jí to řeknu. Jsi spokojená? Ne. Maminko, je to hodné děvče a má maturitu. Tak teda pěkná Dorota. Ty jsi zkrátka z vesnice a spoustu věcí nemůžeš pochopit. Asi ne. A poslyš, Artemio, mám pro tebe přichystaný balíček. Zabalila jsem ti kousek šunky, tlačenku, trošku mouky a pár vajíček. Hned s tím skočím na poštu. Maminko, prosím tě, nic mi neposílej. Tady ve městě jíme úplně jinak. Žádný špagety, jen samý vitamíny. A teď se s tebou musím rozloučit, protože si budu chystat oběd. Čau, čau. Tak napřed si vykopíme stoleček. Tak. Jedna židlička. Tak. A druhá pro toho, kdo tu není. Tak. Máme to u brusu. Tak. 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 Papírový talíř. Papírový ubrousek. Plastikový skleničky. Tak. Víno v papundeklu. Tak. Předvařený špagety. Smaženou zeleninou. Tak. Tuňák. A tyčinky místo příboru. Tak. Tak. To je ten pravý život. Tak. Artemio? Co se ti stalo? Otrava z jídla. Museli mu vypumpovat žaludek. A kdo vlastně jste? Neměli místo, tak nás dali dohromady. Jsem moc rád, že jsi mě přišla navštívit. Jak ses dověděla, že jsem tady? Telefonovala jsem do rezidence a tam mi řekli, že se ti udělalo špatně. Tu máš. Děkuju moc krát.
Říkal si, že scháníš práci. Co kdybys dělal agenta? Policejního? Ne, agenta u jedné velké pojišťovny. Aha. Tu máš. Hned tak budeš moct, jdi se představit na tuhle adresu. Musíš se podrobit přijímacímu testu. Je to formalita. Uvidíš, že tě vezmou. Už musím běžet, přišla bych pozdě. Čau. No, vždyť si sotva přišla a chceš už zase někam jít. Zůstaň tu chvilku. Je mi tu dobře. Musím si jenom zvyknout. A navštěvovat nemocný je dobrý skutek. Ježíš se raduje. Je mi to líto, ale musím teď skočit do banky, potom dojet na letiště pro jednoho zákazníka a potom zase do kanceláře. Čau, Artemio. Uvidíme se později. Hm? Čau. Čau, Angelo. Ty jsi mi všecko sežral. Náš přísnou dietu. A byli dobrý? Kapánek vyschlý. Promiňte. Nedávno mi dělali výplach žaludku a ještě se bouří, promiňte. To jsou japonský hodinky. Byly ve velikonočním vajíčku, který mi dala moje přítelkyně Maria Rosa. Ona totiž chce, abych se s ní zasnoubila, ale Tohle nás ani trochu neinteresuje. Vyznáte se v uzavírání životních pojistek? Prakticky ano. Dobře, tak vypočítejte roční alikvótu pojistky našeho hypotetického klienta. Například tohoto mého kolegy. No, toho pána bych s dovolením radši vůbec nepojišťoval. Podle mýho odhadu je už jednou nohou v hrobě. Co si to ten chlap dovoluje? No. Klid, uklidněte se, to nic. Nuže tedy. Toto je základní smlouva celkové pojistky Kasko, která pamatuje na všechny pojistné události. Tady vám dávám pero a přijdete ke mně do bytu přesvědčit mě, abych to podepsal. Prosím. Ano, a v kolik tam mám přijít? Kam? No do vašeho bytu, vždyť jste mě pozval, ne? Ale ne, to byl jen takový příklad, rozumíte. Posaďte se, prosím, a přitáhněte si tu židli blíž ke stolu. Ano, ještě blíž, výborně. A teď, jako přicházíte ke mně domů. Trrr. Co je? To byl zvonek u vašich dveří. A rozumím, vy máte jiný typ, ten, co dělá ding-dong. Ale o to nejde, ding-dong. Tady přece nejde o to, jaký mám zvonek u dveří. Dál, jdeme dál. Co je za tohle? Dveře vašeho bytu strašně vržou, chtělo by to kapičku voleje. Máte to tu pěkný, ty obrazy starý nábytek a stříbro, to jste zdědil, blahopřeju. Jenže co když přijde zloděj a okrade vás? Ovšem, stačí jeden podpisek a můžete se na to vykašlat, protože naše pojišťovna vás plně odškodní. Mám dokonalé poplašné zařízení proti vloupání, takže se ke mně žádný zloděj nedostane. Ale může do vás uhodit hrom. To se stává, jednomu sousedovi vyhořelo celé hospodářství. Vám se ovšem nemůže nic stát, protože jste mi právě podepsal celkovou pojistku. Mně blesk neublíží, protože mám na střeše hromosvod. Ale třeba vám služka nablejská parkety. Vy uklouznete a zlomíte si žebra. A protože máte nejmín 2 metráky, propadnete podlahou k sousedům a zničíte jim byt. Uklouznout nemůžu, mám speciální krytinu. Upadne vám cigareta. Krytina chytí a vyhoří vám celý byt. Já nekouřím. Tak váš pes zakousne sousedovi kočku, ale vy mu za peníze od pojišťovny koupíte králíka. Já nemám psa. Vaše dítě nakopne míč a rozbije okna. Nemám žádný děti. Vaše paní, Nemám. Vy nemáte manželku. A víte, že se tomu vůbec nedivím? No, dovolte. Tak teda v tom případě jsem vyřízený. Ano, v tomto bodě jste vyřízený. Co uděláte teď? Vezmu pojistku a zapíšu si, že se teda ode mě nechcete nechat pojistit. To pero vůbec nechce psát. Jo. Promiňte mi. No, podívejte se, jak jste mi styčil oblek, chlape, no tak se podívejte. Tak vidíte, kdybyste to byl podepsal, tak jste pojištěný a pojišťovna by vás odškodnila. Dostal byste nejmín 30 000 nebo 40 000 Jakých pak 30 nebo 40 000, tyhle šaty stály rovných 500 000 lír. Tohle sako je z čistého lnu, šili mi ho úkastelí. To samozřejmě musí posoudit soudní znalec. Pokud si to rozmyslíte, tady máte můj telefon, jestli máte názor, nashledanou, moc těžší. Vidíme se za chvilku v restauraci. Čau. Ahoj. Co večer? Můžeme třeba do kina? Jdeš do restaurace? Ne, ještě ne. Tak jdeme, pojď. Už se šéf rozhodnul, co bude s centrálou? Objednal digitální počítač se 40 linkami.
Tamhle ten srandovní chlap na tebe Na mě? mává. Jo. Čau. To je kamarád. Promiň, Čau Loreto. a naschle. Čau. Čau, vypadáš náramně elegantně. Tyhle ty kytky byly pro tebe. Myslel jsem, že třeba Děkuju. červený karafiáty. Jo, krásný. Přijel jsem autobusem, abych se podíval, kde pracuješ. Jak dopadla ta tvoje zkouška? Přijali tě? Ne, protože... Proč ne? Protože chtějí někoho vyššího. Ale mám ohromně skvělý vyhlídky do budoucna. Máš chvíli čas, že bychom se šli projít? Kde pak projít? Musím se hned vrátit do kanceláře. Máme jenom 45 minut na oběd. Tak já tě pozvu. Najdem si malou útulnou hospůdku někde v kopcích, kde hraje hudba, víš, něco trošku romantický. Řekla jsem ti, že mám jen 45 minut. Vlastně jen 44. Bude lepší, když se půjdeš najíst se mnou. Děkuju. Prosím, máš ráda šunku? Moc. Pardon. No to je... Dělá to 3850 lir. Já přece nic nemám. To je za kuvert. Angelo? Víš, Angelo, chtěl jsem ti říct... Ty vybíráš na dárek šéfovi k narozeninám? Jo, ale zastav se potom u mě v kanceláři, ano? Říkal Čau, jsem, Angelo. že znám... Čau, četl ten poslední oběžník? Jo, ale jsem zásadně proti. Co jsi mi chtěl říct? Říkal jsem, že znám jednu dívku, která se mi moc líbí. Ještě žádná se mi Co tak jsi to nelíbila. dala s letičkou, můžu to ochutnat? Nemyslí si, že jsem hlupák. Poznal jsem u nás ve vsi pár pěkných holek. No, Dobrý, ale abych nacpali řekl tam pravdu, moc tak jednu. A co ta holka? Poznal jsem nedávno, že jí mám moc rád. Zamiloval jsem se, ale nemám odvahu jí vyznat lásku, protože jí nemám co nabídnout. Můžeš mi dát cigaretu? Samozřejmě. Děkuju. Víš, v podstatě nejsem nic než obyčejný sedlák. No a co, na tom nezáleží. Snad, ale kdybych měl práci, byl bych mnohem klidnější. Otevřeš mi tu lahev? Jo, ale mám skvělý vyhlídky do budoucna, víš? A pracovat umím, ani vůle mi neschází. Mám tvrdou hlavu a taky si dovedu bouchnout do stolu. Angelo, prosím tě, podal bys mi pepřenku? Tady máš Peps. Víš, jsem pevně přesvědčený, že se někde brzo uchytí. Pověz mi, co si o tom myslíš. Můžu tomu děvčetě říct, že jsem se do ní zamiloval a že jí mám moc rád? Ano, jistě. Konec konců jsi docela fajn kluk. Vážně? Nebuď tak skromný. Přinejmenším jsi sympatiák. Jsi poctivý a skromný. Děkuju. Ano, já být tebou, taky to řeknu. Angelo. Tak ahoj, musím běžet. Někdy mě s tou dívkou seznámíš, ano? Nic nepochopil. Dobrý den. Dobrý den, co chcete? Měli jste inzerát, že hledáte průvodce. Strýčku! Musíte být trpělivý, má hroznou povahu. Víte, my sedláci jsme trpěliví už od narození. Pojď, strýčku. Dobrý den. Aha. Co to dělá? Musí zjistit, jak vypadáte. Panenko Maria, to je tlama. Lepší byl ten pes. No dobře, ale já zase aspoň nedělám hromádky na chodníku. To se teprve uvidí. Tak jdeme. Já vás povedu. Nech mě, co to děláš? No povedu vás. Jenom se nestarej, trefím sám. Běž, běž, běž. Jen hezky napřed, no dělej. Hni sebou, pospěš si. A pořád rovně, rovně. Co pak seš slepej? Běž rovně, pospěš si, rovně. Byl to moc inteligentní pes. Všechny ulice znal nazpaměť. A pak mi chcípnul. Dostal holí, co? Tak vy to děláte na schvál, no dovolte. To se rozumí, že to dělám na schvál. Kolik je hodin? 6:45. Půjdem do biografu.
Ale proč, když vy tam nic neuvidíte? Proto mám tebe, budeš mi to vyprávět. Tak dobře, na jaký film chcete jít? Na Horký rtíky paní Eriky. Mládeži do 18 přísně zakázáno. A kde to dávají? Hned vedle, ve Fantazii. To nevím, kde je. Já tě tam dovedu, pojď se mnou, pojď. Drž se vedle mě a o nic se nestarej. A pospíš si, sakra, nebo přijdem pozdě. Pospíš si. Dávej pozor, tady je strom. Já ho vidím, nebojte se o mě. Tak co pak se děje? Ona se zrovna slíká. Slíká si všecko. Kalhotky taky. Jo, kalhotky. A jak vypadají ty kalhotky? Jako kalhotky, jak by jinak mohly vypadat. Jestli jsou to takový jako plavečky, nebo... No, jsou to jako plavečky. A jaký má prsa? Takhle, nebo tákle? Prsa má vepředu. No jasně, že vepředu, ale jak? Připomínají mi jeden takový druh melounu. Rozpůlený a nasazený jsem na prse. No, už to nechte. Tam má pupík. A jak vypadá ten pupík? No jako pupík, tak jako třešnička. Nechte to, jsme přece v kině. A povídej, co zadek? Zadek má Jaký jako... má zadek? Povídej, Takovej kulatý, jako 2 půlky melounu aplikovaný na prdel. Tak co teď co dělají? No, povídej. Dejte pokoj s těma novinama. Co noviny? Noviny má na zadku. Ticho vy dva. Co se děje? Teď přichází jeden s okurkou a 2 rajčaty. Ale mě zelenina nezajímá. Povídej, co dělají? Co je? Kopte, prosím vás. Ten chudák je slepej. Slepej, tak to nemá co dělat. No dobře, ale i slepej má právo se pobavit, ne? Tak dost, já končím, dávám výpověď. Ta práce se mi nelíbí, je nebezpečná. Jak se dostanu domů? To nejde. Jaká paměť? Hned se sem vrať. Čau. Čau. Co tady děláš? Spíš? Natankuj mi plnou, a pospěš si. Poslíš? Tak mě napadlo, že bychom si mohli udělat hezký vejlet. Vyjet si třeba k jezerům nebo do hor. Najdeme si útulnou hospůdku, kde hrajou a popovídáme si tam spolu. Co říkáš? Ha? Nezbláznil ses? Víš, co je dneska za den? Přece neděle. Ty fakt nevíš, co je v neděli? Mše svatá? Přece liga. Inter, Juventus. A ty chceš na stadion? To se ví. Kam jinam bys chtěl dneska jít? Víš, já upřímně řečeno... Upřímně řečeno co? Tebe snad fotbal nezajímá, ty nefandíš Juventusu? Popravdě řečeno, jako kluk jsem... Za mlada se člověk nadělá pitomostí. Ale teď už seš velký a juvenťák jako já, víš, že jo? Tak, dobře, jsem juvenťák. Co děláš s těma kytkama? Ty byly pro tebe. Teď radši vytáhni vlajku. A ať je pořádně vidět. Jo. Takhle? Vylez ven, to bude lepší. Mám si stoupnout na sedadlo? Ano, vylez co nejvejš. A křič, hodně nahlas. Ať je Juventus. Ať je Juventus. Juve, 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 Juve. Koukej, co dělá Trouba. Víš, ta dívka, co jsem ti tuhle vyprávěl, tak to není žádná cizí holka, jak si možná myslíš. Abych ti pravdu řekl, tak ta dívka si ty, zamiloval jsem se do tebe, rozumíš? Pokud proti tomu nic nemáš, tak mi to řekni. Potřebuju, abys mě povzbudila, víš, já jsem hrozně nesmělej. A chci mít jasno. Ano. Jak to bylo? Je to gól, žádnej offside, vždyť stál na lajně. Jaká lajna, drž zobák, ty huso. Vy jeden z prostáků, okamžitě si nedělám mě omluvte. Já se nemám komu omlouvat, ty dobytku. Pánové, pomalý přece hra, podívejte se.
dopadlo to špatně. Neber si to tak, příště to vyhrajeme, určitě. Měli bychom si vyjet do hor, do útulný romantický hospůdky, kde je hudba. Na to se ti vykašlu. Mě teď žádná muzika nezajímá. Nezlob se, ale když Juventus prohraje, nemám náladu vůbec na nic. A nechci se s nikým bavit. Akorát mám 100 chutí někomu nafackovat. Rozumíš? Jak myslíš, tak já pojedu radši tramvají, chceš? To je výborný nápad. Seš moc hodnej kluk. V takové chvíli potřebuju být sama. Čau. Čau, zavoláme si někdy jindy, ano? Tak dobře. A neber si to ve zlým. Ne, já to tak neberu. A co ta vlajka? Angelo, zapomněla jsi tady vlajku. Ale ta vlajka není moje, ta patří jednu mojí přítelkyni. Mě fotbal vůbec nezajímá. Já jsem neutrál. Hlídací služba. Autách, chyťte zloděje! Chyťte je! Promiňte, vyměnil byste jeden puš za 2 jiné značky? No jistě. Stop, stop! Stopněte to, slečno, a všechno smažte. Co to děláte? Zbláznil jste se? Vy nesmíte říkat, no jistě. Víte, co je ve scénáři? Ne, musíte říct ne, ne. Žádný scénář jsem nečet, ale nemusím mít univerzitu, abych pochopil, co je výhodnější. Já na tom vydělám a on ztratí. Ne, vy zkrátka řeknete ne. Podívejte se, a vy byste nevyměnil svých 1000 lir za mý 2000? Hele, vy tu nejste placený jako filozof. Platíme vás za to, abyste nám dělali reklamu. No dobrý, ale to mám pro těch pár šupů, co mi dáte dělat ze sebe vola. Tak dost, buďte sticha, řekněte laskavě to, co je psáno ve scénáři. Rozumíte? Je to jasný? Tak znova. Připraven? Ano, připraven. Kamera. Jede. Pozor, akce. Promiňte, vyměnil byste jeden puš za 2 jiné značky? Samozřejmě, jenomže tamhle ten to zakázal. Poslyšte, je mi líto, ale je to silnější než já to ze sebe nedostanu, najděte si většího blba. Tak dost, vyžeňte toho chlapa ven, ať už ho tady nevidím. Moment, už jdu. Počkejte, už jdu. Už jdu. Haló? Tady Angela. Oh, čau. Proč jsi tak dlouho neozval? Protože jsem byl až na druhém konci bytu. A jak se máš? Už dlouho si o sobě nedal vědět. Scháněl jsem si práci. A našel jsi něco? Ne, ale mám moc zajímavý vyhlídky do budoucna. Je neděle, máš program? Ne, nemám co dělat. Půjdem spolu zase na fotbal?
Ne, šampionát už skončil. Mohl bys třeba zajít na chvilku ke mně, ráda bych tě viděla. Hned jsem u tebe. Okamžitě. Nechápu, proč by člověk, který chová čistý city, nemohl upřímně a otevřeně vyznat to, co cítí. Ale co když mi řekne ne? Proč by mi vlastně měla říct ne? Co? Promiňte, hledám slečnu Angelu. To jsem přece já. Nemohl jsem tě poznat, když jsi maskovaná. Čekala jsem tě takhle brzy, právě jsem si udělala pleťovou masku, víš? Promiň na okamžik, musím se dát trochu do pořádku. Můžeš se zatím podívat na terasu, ano? Dobře. Promiň. Pino Silvestre. Vidal. Artemio? No? Angela. Co říkáš mé zahrádce? Jaký zahrádce? No týhle. Aha, no moc pěkná. Pěkná je, ale je to všechno zanedbané, to víš. Nemám čas se starat o kytky. Napadlo mě, že bys mě s tím mohl pomoct. Rozumíš přírodě, jsi z venkova a především jsi můj kamarád. Kvůli tomu jsi mi zatelefonovala? V podstatě ano. Mrzí tě to? Jestli ano, tak mi to řekni. Promiň na okamžik. Halo? Čau, Angelo. Snad nechceš být v neděli doma. Lepší program nemám. A co bys řekla takový menší oslavě? Skvělý, kdo tam bude? Giorgio, Fabio se svou dívkou a ten blonďák z účtárny. Tohle bych chtěla přichytit. A taky Elena s jedním inženýrem a potom sestry Amedeovi, když ty sympatický z Turína. Tak co, přijdeš? Nevím, jestli to půjde, mám návštěvu. Konečně máš taky chlapa. Ale ne, jenom přítele. Artemia. Ten z té vesnice? Jo, přišel mi dát do pořádku kytky na terase. Aha. Co s ním, sakra? Co kdybych ho vzala sebou? To bys mohla. Počkej, zeptám se. Tak on odešel. Asi jsem ho naštvala. Ani se mnou nerozloučil. A co jsi čekala od vesnického balíka? Takže přijdeš, jo? Jenom se převlíknu a hned jsem u tebe. Fajn. Angelo? Angelo! Angelo, počkej! Angelo, proč ses tam uvnitř zavřela? Angelo, proč ses uvnitř zavřela? Angelo, proč jsi mě tu nechala?
Ničeho se nebojte, slečno, já toho zloděje srovnám, že se nespamatuje. Otevřete. Jo. Tak. Teď je to furt ten samej. Artemio, co jsi pro boha dělal na terase? Čekal jsem na tebe, ale tohodle jsem nečekal. A bavila ses dobře? Ano, bylo to moc fajn. Sešla se tam spousta příjemných lidí. Škoda, že jsi tam se mnou nešel. Kdybych to býval věděl dřív, tak jsem se tolik nezdržel na terase. Škoda. Bylo tam hodně děvčat. A kluci taky? Jistě. Byl tam taky Platýny? Ne, Platýny se neúčastnil. Mrzí mě, že máš se mnou pořád potíže. Ale jdi, jaké pak potíže, prosím tě? Spíš bych se měla omluvit já tobě. A je to, jsi suchej. Děkuju. Co chceš dělat? No, oblíkám se, abych mohl jít domů. V těch promočených šatech? Stejně tam venku prší. Ale to nepřichází v úvahu. Zůstaneš tady přes noc. Tady? Ano. No proč ne? Na tomhle gauči se spí docela dobře. A nechtěl bys spát se mnou? V jedné posteli? Ano. Pojď. Proč zavíráš na klíč? Kdyby se náhodou objevil ten zámečník. Nevadí ti, že budu spát takhle? Ty se stydíš, viď? Trochu. Řekni mi, nač teď myslíš. Ale doopravdy ano? Myslím na to, že takovejhle déšť je požehnání pro pole. A teď pojď blíž ke mně. Ještě něco bych ráda věděla. A co? Máš radši světlo nebo tmu? Má je na spaní lepší. Nedělej, že nevíš, o co mi jde. Poslyš, Artemio, nejsi ty náhodou zamilovaný do nějaký jiný holky? Do jaký holky? No přece do tamtý, jak jsi mi o ní vyprávěl. To si přece ty. Co pak jsi to nepoznala? Ano, jistě, poznala jsem to. Ale chtěla jsem, abys mi to řekl. Rychle, rychle, paní Giovano, pojďte se, máte mezi město. Rychle. Už jsem tady. Máte. Halo, Artemio, to jsem já. No jak pak se máš? Čau, maminko, dobře. Mám pro tebe moc důležitou zprávu. Chtěl bych se zasnoubit. Aha, s Maria Rózou. Chce se prý zasnoubit s Maria Rózou. Sláva, to jsi mi udělal radost. Ahoj, má lásko. Konečně ses rozhodl. Kdo je tam? Tvoje Maria Róza. Nech toho a dej mi k telefonu moji mámu. Nezdá se mi, že by to se mnou myslel vážně. Tak jak to s tebou vypadá? Maminko, pochop to. Já se chci zasnoubit s tou dívkou z města, co má maturitu. Jo, s tou Dorotou? Tak to bys udělal pěknou blbost. Maria Róza tě má ráda. Chtěl bych jí koupit zásnubní prstínek, jenže ten nejlevnější stojí 120 000 lir. A protože přes všechny svý nadějné vyhlídky do budoucna jsem ještě nesehnal práci a nemám peníze, pošli mi prosím tě telegraficky. Tobě přeskočilo. Za takovou spoustu peněz dostaneš krávu nebo metrákový prase. Co pak můžu svý snoubence dát, krávu nebo prase? Stejně nemáme ani vindru, protože jsem si musela koupit nový traktor. A co mám dělat já? Rozhodl ses podle svý vlastní hlavy? Jo. Opustil si svůj dům a pole? Jo. Odešel si do města? Jo. Tak si to zařiď sám. No. Dobře mu to řekla. Bravo, bravo, dala mu to sežrat, bravo, bravo.
transfuzní stanice je tady. Dobrý den, prosím vás, chtěl bych vám dát krev. Odložte si sako a položte se tamhle. Doktore, lehněte se. Kolik platíte za litr krve? 40 000. Vemte si 3 litry. Už jdu. Artemio. Čau. Čau. Kde ses tu vzal v 8 hodin ráno? Víš, mám pro tebe jistý překvapení. Ano, tak se posaď. Já se v rychlosti namaluju. Víš, za 10 minut musím být v kanceláři. Aha. Ale co je ti? Zdáš se mi pobledlý. Jsem trošku chudokrevnej. Hned jsem hotová. Zatracená práce. Ty jsi tu něco ztratil? Jo, takovej kamínek. Do zapalovače? Ne, z toho prstínku. Víš, až budeš uklízet, tak ho tu určitě najdeš, takže... Co to je? Tvůj zásnubní prstínek. Jak to zásnubní? Zasnoubíme se, ne? 22. září oslavíme naše zasnoubení. Do té doby budu mít dost času sehnat si pořádnou práci a tak... Nelíbí se ti to? Je to pozdě? Artemio, víš, já nejsem vdavek chtivá. Necítím se ani trochu na manželství, domácnost a děti. To jsou věci, které mi nic neříkají, nepomýšlím na ně. Po tom všem, co mezi námi bylo? Ale přece se kvůli tomu, že jsem s tebou jednu noc spala, neuvážu na celý život. Kdyby jenom spala. Snaž se mě pochopit. Já potřebuju pocit svobody. Bláznivý nápady má člověk v 18 a mně je 26. No právě, chceš zůstat starou panou. Myslím, že jo? Vadí to? Tak ty mě nemáš ráda. A jak to s tím souvisí? Řekni mi to rovnou. Jo nebo ne? Ale jo, jsi milé, je s tebou legrace, líbíš se mi. A můžem se vydat večer, pokud zbyde čas. A v srpnu se mnou můžeš jet na Kanárský ostrovy. Mám dovolenou. Co je? Vypadáš najednou tak smutně. Stalo se ti něco? Ne, nejsem smutnej, protože asi máš pravdu ty, Angelo. Lepší je takovej volný vztah, modernější, beze všech závazků. Vidět se, když se náhodou setkáme. Zůstat spolu, když máme náladu. Bez zbytečných problémů, bez směšných staromódních citů. Prostě život je krásná, nádherná věc. Máme jenom jeden. Musíme ho vychutnat. Co to děláte? Co se děje? Proč tu není žádná voda? Mohl mě zabít, vy blázne. Já jsem chtěl zabít sebe a vůbec, s Bohem. Počkejte, člověče, seďte klidně. Nechte mě bejt, já mám zaplacený daně, tak mám právo se zabít. Nikdo nemá právo se zabít. Život je dar od Boha a jemu náleží. Pokud máme nějaké problémy, musíme je řešit rozumně. Například to děvče, co si mi o něm vyprávěl. Musíš ji pochopit. Jak si má vzít někoho takového jako si ty? Přece nejsem tak vošklivej. No, tento fakt by se dal při dobré vůli pominout. Horší je, že v tobě necítí oporu. Ona chce solidního muže takového, co by jí zaručil ekonomickou jistotu. Například, mohl by si pozvat na cestu kolem světa, kupovat jí kožichy nebo sportovní vozy. To teda ne. Představ si, že když já jsem byl tak mladý jako ty, zamiloval jsem se také do takové dívky, která si mě nechtěla vzít. Ale když se mi podařilo uchytit, a ne zrovna špatně, řekla mi ano. Koukej, v tomto vězí musíš se vypracovat, chlapče. Snažil jsem se celý 2 měsíce a pořád nic. Ani ta sebevražda se mi nepovedla. Něco ti řeknu. Jseš mi sympatický. Neskusíme to spolu. Jde o to, v jakém smyslu, protože já... Prosím tě, na co ty nemyslíš? Já mluvím o obchodech. Aha. Chtěl bych ti dát hezkou šanci. Šanci? Co ty na to?
Chceš dostat šanci? Já bych moc rád, ale nevím, kam bych jí dal. Mám malej byt, nic se tam nevejde. Ale ne, nabízím ti příležitost začít pracovat. Aha. Líbilo by se ti pracovat v obchodě? Ale jo, pracovat v obchodě by se mi líbilo, jen jestli to zboží není kradený. Všechno je poctivě zaplacené. Já nakupuji ve velkém. A ty obstaráš drobný prodej. Můžeš začít třeba hned. A co to vlastně je? Tráva. Cože? Tráva. To bych měl zase znova dělat sedláka? Prosím tě. Tohle zboží je pro děti. Budeš jim ho prodávat, když půjdou ze školy. Nechápu. Promiň, ale jsi vůl? A nebo ho ze sebe děláš? Jde přece o marihuanu. To je droga. Jo. Proč jste mě tahal z vody, když mě chcete utopit v tomhle svinstvu? Já, že bych měl prodávat dětem drogy? Co tady řveš, ty pitomče? Jak chceš přijít k prachům a přitom zůstat úplně čistý? Ano, to je ono, já chci zůstat úplně čistý. Navrch i vevnitř. Vy jste pod těma bílejma hadrama černej jako uhlí, je mi z vás ze všech nablití. Z vás taky, pane. A z vás, jak by jsme, ty mi z vás špatně. A vy dva z vás je mi taky nablití. Z vás především. Je to blázen. Je světovaný, snažil jsem se mu pomoct. Život jsem mu zachránil a to mám za to. Cvok. Jděte k čertu, vy i to vaše město. Nepřijali jste mě, naplivali jste mi do ksichtu a já teď napliju do ksichtu vám a těm vašim bourákům. O všechno jste mě okradli. Hoj, o kufr, o lásku. Hoj, o naději. Hoj. Oh, promiňte. Vodu a volej máte v pořádku? Už rozumím. A jakou práci jste dělal naposledy? Naposledy jsem dával jsem krev. A komu? Ani nevím. Záleží na tom. No tak dobře. A proč máte na sobě tohle? Protože sotva jsem přišel, tak mě tu připravili o traktor, dělal jsem nočního hlídače, pak jsem se zamiloval. Víte, je to dlouhá historie. A protože je ta historie dlouhá, já nemám chuť vás poslouchat, a protože tady nemáte travalý bydliště, ani práci, ani peníze, pošleme vás šupem domů. A tady máte propustku. Musím opravdu domů? Jo. A nemohl byste zamouřit očičko? Pane, promiňte, pane piráte, já jsem... Vypadněte! Promiňte. Vypadněte! Ne, opravdu jsem tím nic nemyslel. Nechtěl jsem se vás dotknout. Čau. Ahoj. Dobrý den. Jste tady na dovolený? Vždyť já jsem Maria Rosa. Maria Rosa? Já jsem tě nepoznal. Víš, že je z tebe moc pěkná holka. Jak to, že nemáš úhry? Ten klerasil je úplně zázračný. To je. Šel bys se mnou večer na procházku? To víš a rád bude mě moc těšit. Omluv mě na chvilku. Artemio. Ahoj. Čau. Už jsem se bála, že tě nenajdu. Tu tvou vesnici vůbec nikdo nezná. Jsme hod trošku stranou. A kdo je tohle? Jedna přítelkyně. Tvoje přítelkyně? Přítelkyně mý maminky. Aha. Poslyš, tobě připadá správný, co jsi udělal? A co jsem vlastně udělal? Zmizel jsi ze světa, ani jsi mi nezatelefonoval, nenapsal. Když oni mě... Musel jsem se vrátit domů. Byla jsem se na tebe zeptat v rezidenci. Měl jsi tam tohle rekomando, otevřela jsem ho, je to dopis z pojišťovny. Já vůbec nejsem pojištěnej. Pamatuješ se na tu zkoušku, co jsi u nich dělal, tak oni tě přijali. Píšou, že jsi byl jedinečný a plný iniciativy. Artemio, ty nemáš radost, že jsem za tebou přijela? Zůstaneš tu pár dní? Ráda bych, jenže letím na ty Kanárský ostrovy. Zajela jsem si sem cestou na letiště, víš? Za 55 minut mi startuje letadlo. Nemůžeš zůstat se mnou?
Nemůžu, ale jakmile se vrátím, musíme se hned vidět. Chtěla bych ti toho tolik říct. Víš, moc jsem o tom přemýšlela, o tvém návrhu. Konec konců jsem osamělá žena. Mám pocit, že můj názor na manželství není správný. Pane bože, už musím jet, nebo mi to uletí. Takže jsme domluveni, ano? Zavoláme si. Hned tak se vrátím. Zatím se přestěhuj. Artemio, co je to za ženskou? Kamarádka. Kamarádka? Jo, kamarádka Platýnyho. A co je to za dopis? To nic není, jen reklama. Docela normální reklama. Mám nápad, dneska už se nepracuje. Znám útulnou hospůdku, kde hraje hudba. Tak fajn. Mám nový fáro. Líbí se ti? Náramně. Tak jedem. Che più ricco di te